letošním roce nás příjemně překvapily a hlavně potěšily úžovky mandarínské, které v zoo chováme asi 3 roky. Dostali jsme je od soukromého chovatele darem, tehdy byly polodospělé, mezitím za ty 3 roky nám dospěly. Každou zimu je zimujeme, to znamená, že je ukládáme na dobu 2 až 3 měsíců do teploty kolem 10 stupňů. No a celé léto vlastně to jejich teplé období tráví tady v této klimatizované místnosti, kde je teplota maximálně 25 stupňů. Žijí normálně v přírodě v severním Vietnamu a v jižní Číně, vlastně v tropických oblastech, ale protože žijí v lesích úplně až dole pod stromy, vlastně v substrátu, tak jsou to hadi, kteří vyžadují nízké teploty pro svůj chov. Jak je na nich vidět, jsou to opravdu klenoty mezi užovkami, barevně velice zajímavý hadi, velice variabilní, ani jeden není stejný barevně. Nás velice potěšilo, že se nám letos je podařilo poprvé rozmnožit. Máme 2 samičky, obě měly snůšku, ale jenom jedna byla oplozená, to ještě částečně, takže z původně 5 vajíček ve snůšce se vylíhly před pár dny 2 malí hádci. Doufáme, že se nám bude dařit i v dalších letech a že se ty snůšky budou lepší, většinou tak bývá, že ta první snůška bývá horší, až to, jak je potom ta samička starší, tak už ty snůšky bývají početnější a kvalitnější.